Pro mě je momentálně udržitelnost každodenní součástí života, ať už toho pracovního, Briefing Architecture, anebo soukromího, protože vidím udržitelnost jako jedinou cestu, jak třeba moje děti nebo i třeba děti mých dětí potom můžou žít tady na planetě a v hezkým architektonickým i přírodním prostředí. Takže já osobně přemýšlím vlastně nad každou věcí, kterou dělám ve svém životě, jestli to, co dělám, dává smysl, jestli to životnímu prostředí škodí, anebo naopak přispívá. Podle toho dělám svoje každodenní volby.